Šaška máme tady a jmenuje se Pobrkofrk. Krásný jméno, co? Líbí se vám? Co doma řekněte 3krát za sebou, jo, ono vás to přejde. Tady vedle je Brutus Ocelus, seržant řádu křivého drápu. Ten má pod pařátem celou dvorní gardu. Ale my, tady v létě, máme takhle veliký masažky, věříte mi? Ne? Tamhle dvě jsou. Kvůli nim jsme zavedli novou dvorní službu, kterou vedle vykonává vzukoplesk, ale my mu říkáme jedině starohradský flyboy Eda. No jo. Prosím vás, bez čeho nemůže moudře vládnout žádný král, víte? Bez princeze. Královny. To bylo blíž. Ještě jednou. Anička. Bez královny. A ty jsi Anička, jo? A Aničko, tobě už doma maminka vysvětlila, jak to v životě chodí. A nebo jsi talent od přírody? Talent. Kdyby jste se dali dohromady, je to jasný. Co ty jsi taky talent, poslouchej. No ale královnu mám představit, je to tady. Starost Linda, jednu hlavu, má namířenou na vás, kouká, kdo se to není přišel podívat, a tu druhou má akurát plnou starostí ze svých 3 dcer, jo. Nejstarší, Trajdalína, tu jsme museli přikotvit, abyste ji dneska viděli. Pod oknem. Hele kluci, krok zpátky, jo, já jsem taky velký, jako jo. Takže respektovat zónu do flusu, tak. Pod oknem je Lajdalína, to je úplný opak, tu nemůžeme dostat ani z pokojíčka. No, nevíte, jak ji odkotvit třeba trošku? No a taky ne. No a tamhle ho, mrkněte. Nejmladší princezna Rozcaplína, takhle se všechny učí. Ten se ráno probudí, musí slyšet také krásná, skvělá, úžasná, kůla boží. No a slovíčko ne, to nedávno neznala. To se ale konal dračí ples, tak mě nechtěla požádat draka bouřiváka o ruku. Jenomže bouřivák slíbil své dračí srdce lidské princezny Třešince z radu Pecka. No a když Rozcaplíně řekl ne, tak to pro ní byla taky pecka. Naštvala se, namítila lekvar, Drakus, princezno Švakus, ten přivela všem drakům, kdo ví od té doby, draci žerou princezny. No, a víte jak? Na cibuli s kmínem, oni se jinak žrát nedají. No ale Archibald naštěstí vymyslel super čupr zaklínadlo, jo. Jenomže hlava dubová, starší plán, zapomněl kam ho dal. No, prosím vás, nevidíte tady někde takhle širokou, takhle vysokou tmavě hnědou truhličku? Tamhle, jo. Myslíte, že to je ono? Mrknem. Je tady nějaký šikovný otvírač? Ty si našla taky otevřít? Čapni to za čuflik a za bar. Super. Kdo tady umí dobře číst? Vás tady je? Víte co, Vojta chtěl jít první, tak dáme to Vojtovi, jo. On se nám rozmluvil ze sklepa, já mám hroznou radost z toho. Chceš to nějak pomoct? Jo. No, Archibaldovo, dračí zaklínadlo. Dračí zubí, dračí se všichni mračí. Draci mají pověst dlouh, princezny se nežerou. My teď drakům hradu dáme, princeznu si uhlídáme. Ráno snídej ovoce, oběd si v potoce, večer slupni zeleninu. Tam má hodně vitamínů, na tí ptáci tačí, zuby, dračí, na draky ať tohle stačí. Vítr, oheň, voda, zem, chrání princeznu před drakem. Výborně, já myslím, že tohle si zaslouží potlesk a možlivé všichni. No a co myslíte, funguje to? Ne. To musíme testnout, tohleto dámy, všechny, co tady jste, jo. Doteď jste se tvářili kysele, že bych z vás měl pálení žáhy. Ale teď, a řeknu 3 a v tu chvíli všichni naraz se budete tvářit chutně, jasný? Tak připravit, pozor, 3. Ty bys asi lechtala břiše, člověče, bejda. Dobrý, tak to funguje? Tak, a teďka k Rozcaplíně, ona zuřila. Prince neměla, že jo, ženicha neměla. Teď to zaklínadlo jsme jim zlomili. Představte si to, nic se jí nedaří. Tak si do toho vložil pan král, jako hlava rodiny. Se rozhodl, že jí ženicha najde. Takže rozeslal pár inzerátů, zčeknul pár odkazů a ženicha našel. Pojďte se na ně podívat.